extrémní menza, jednotvárná strava, špatná kvalita surovin, nejhorší rýže, kyselé kuřecí plátky denně, nejhorší menza v Praze. Dobrý den, u telefonu Karolína Hošek, já jsem studentka žurnalistiky, mohla bych mluvit s tiskovým mluvčím. Já nevím, na co máte chuť, madam, dieta, já bych si dal tu zeleninku a ten kuřecí rýže. Tak jako spokojený sad, jak s cenou, tak i s kvalitou. Každým jídlem jsme vlastně na 30 korunách za suroviny. Jsem zvědavá, co na to budu říkat. Zapracujte na tu estetice trochu. Když se tak snaží, když se tak snažíte, tak to tam taky tak kydnete. Mě na Češích nikdy nepřestane fascinovat, že ve chvíli, kdy prostě chcete šáhnout na něco totálně hnědýho, jako jsou jídla v menzách, tak se na vás oboří, že co byste chtěli, ježišmarja, vždyť je to jako prostě menza. Tohle ne. Proč? Už na pohled už tomu nevěřím, to vypadá jedovatě. No jo, ale to je mrkev prostě.